Na některých německých školách učí kantoři za trest. Ale on si tuhle školu naopak vybral. Kdo mě bude s***, tak ten ať se připraví, že mu snížím známku. Je vám to jasný? Jo. Oh yeah. Opálená a tvrdší verze Ikora Hnízda je tady a ty si ji nesmíš nechat ujít. Jdu si teď zakouřit, než někomu z vás rozbiju držku. Přesně. Fuck you, pane učiteli. V pátek večer.